Ahoj, tady je Rajniš, já vás srdečně zdravím, vítám vás v úspěchu a slávě. Musím říct, že já jsem si teda na to pěkně odpočinul na ten nový pořad, já jsem celou noc nemohl spát. Normálně jsem usnul kolem 5. hodiny ráno a v 6 mě už budil budík, že jsem hodně odpočatej na ten nový pořad. Nicméně, všechno je tak, jak má být, že? Mám i takovou energii, kterou potřebuju mít. Takže co? A já jsem tady chvilinku seděl a říkal jsem si, jaké karty vlastně v úspěchu a slávě použiju a nakonec mi přišli padlí andělé. A úspěch a sláva je o tom, jak můžeme toho úspěchu a té slávy dosáhnout, ať to pro nás znamená cokoliv. Pro někoho může být úspěch vstát ráno z postele, mimochodem. To nemusí být, že ještě musím dosáhnout úspěchu ve smyslu pomysleného žebříčku společenského, ale každému, co jeho jest, takže to, co vy potřebujete vědět, čeho vy chcete dosáhnout, tak tady můžete mít určitou inspiraci. Ale aby pro vás ten výklad fungoval, tak je potřeba, abyste si teď rozmysleli, jakou kartu si vyberete. A budu tahat 3 karty, takže může to být první, druhá nebo třetí. V každém případě i ty 3 karty řeknou nějaký příběh pospolu dohromady. Ale vy si můžete tu jednu kartu jako vzít víc jako takovou osobní v tom výkladu. Bude mít pro vás hlubší význam. Já se ještě teď podívám, jestli jsem náhodou na něco trošičku... Jo, nezapomněl, chodíme ještě, že za úspěch se není potřeba stydět, že? Ohledně úspěchu je hodně negativních věcí spojených s tím, jakože, jak se to říká, světská sláva, polní tráva a podobné rčení jsou. Já cítím, že tady to můžeme nechat klidně stranou, že pokud chceme slávu, můžeme ji mít a že v tom nevidím nic špatného. Pokud chceme úspěch, můžeme ho mít, nevidím v tom nic špatného, akorát vždy v tom musíme zahrnout i tu druhou stránku. Jo, že vlastně všechno má 2 strany jako mince. Jo, a o tom bych vám mohl povídat. Tak, ale už jdu na to. Já si tady vytáhnu 3 karty. Tak, první. Padlý anděl Jan. Tak, kdo si vybral 2? Padlý anděl Marínek. A kdo si vybral 3? Tahle tam. Venom. Tak, a když bychom to vzali z pohledu toho úspěchu jako společenského, tak největší záři nám dává Veno. Jo, s Venem se dostáváme do záře reflektorů a získáváme tím, řekněme, nové možnosti, ale na druhou stranu neznamená to, že jsme šťastnější. Jo, ten Veno má v sobě smutek, má v sobě nějakou bolest, je tam určité nenaplnění, ale na druhou stranu, pokud chceme dosáhnout toho efektu hvězdného, tak Veno bylo dobrou volbou. A co se týká takové profesionality, profesionálního úspěchu, tak ten nám tady přináší nejvíc Jan. Ten Jan přináší takovou houževnatost, přináší takové to naplnění v tom, co dělám, v tom, co mám rád. To mi přináší úspěch, i když, pokud bychom to vzali z dlouhodobého hlediska, může tam převládnout stín, který nás stáhne dolů. Jo, že zapomeneme trošičku na určitou profesionalitu ve vztazích, začneme tam projektovat něco, co není úplně košer. Na druhou stranu, každý z nás dělá nějaké chyby, takže proč ne vy? No a jako třetí karta je tady Marínek a ten Marínek nám vlastně zprostředkovává spíš setkání s takovým tím hvězdným prachem. Jo, že skrze něj se dostáváme k lidem, kteří něco znamenají. Ale není to karta, která by nám pomohla jakoby se vyhoupnout mezi ně. Spíš ten Marínek
nám pomáhá s nima kooperovat, jako na nějakém projektu, spolupracovat s nima, zainteresovat je do něčeho. Není tam to, že si z nich sedneme na zadek. Jo, ale dostává nás vlastně do jejich blízkosti. Musím říct, že ta kombinace úspěchu a slávy mně přijde vlastně dost příhodná, že vlastně tyto tři padlí andělé se skutečně dotýkají úspěchu a slávy. Ale když si to vezmeme po pořadě, tak vidíme, že Jan hovoří o úsilí. Já usiluju, já se snažím, snažím se o určitou profesionalitu v tom svém životě, chci vyniknout, buduju značku, nějakou image, řekněme. Stojím si za tím, co dělám. Že to je takový nutný předpoklad pro to, abych, a teď přejdu k Marínkovi, se přitáhnul do života lidi vyšší zářivosti, protože vlastně ty osloví má profesionalita. Jo? Proč by konec konců chtěl někdo pracovat s lemplem? Takže ten Marínek je, že si nás konečně někdo všimnul pro to, co děláme. Konečně si nás někdo vybral. Jo, třeba dlouho zvažoval, jestli se může s námi nějakým způsobem spojit. Jo, jestli to pro něj nebude ohrožující ve společenském měřítku, jestli to nebude pro něj vlastně degradace. Jo, i takhle můžou ty nahoře v uvozovkách uvažovat. A na druhou stranu já v tom necítím, že by ten, kdo se na Marínka vlastně obrací, že by byl jako úzkoprsý. Já bych řekl, že jenom čistě si zvažuje, co si může dovolit a co ne. Jo, co ohrozí jeho značku a co ne. A v případě Marínka to může být i, že nějaká větší firma nebo větší, silnější značka může oslovit slabší, ale je to pozralé úvaze. A je to karta spolupráce, není to karta pohlcení, co znamená to větší, nepohltí toho menšího. Menší naopak získá trošku ze zářivosti toho většího, ale není v tom kalkul, protože ten z hůry si ho vybral pro jeho profesionalitu. No a nakonec tam máme toho Vena, který říká, že pokud chci pracovat s větším, musím počítat s tím, že budu v záři reflektoru. Že to nejde z toho vyjmout. Že mě to šoupne vlastně na forbínu. A možná, že i někdo, když bych to teď vztahnul k té forbíně, usiluje o to být součástí nějakého celku, nějaké skupiny. Třeba divadelní skupiny. A může tady jít o nějaké angažmá. A pak to je, že člověk získá to stálé angažmá. A takže tam jenom, že mi ještě pinkla ta forbína. Nicméně chodí mi, že ten, kdo je tady připravený, a zase říkám Jan, ten, kdo chce kooperovat, Marínek, ten získá úspěch plus slávu, slash nemusí být zrovna chtěná, slash, může to být, že ta sláva je k tomu přidružená, ale je potřeba s ní počítat. Že by si mohla ta druhá strana rozmyslet, jestli s vámi bude spolupracovat příště, pokud budete dělat vofuky a přitom být vidět. A že tam nepochodíte s takovou tou falešnou pokorou, jakože o vás nejde. A pokud ta druhá strana nabízí tu vaši prezentaci, tak super. Vezměte to a něco se v tom naučíte. Hodně mě tam tahne pozorností čtyřlístek z dvou srdíček a je to vyloženě doplnění a jeden druhého. Doplnění toho, co tomu druhému chybí. Jak tomu velkému, tak tomu menšímu. Já myslím, že dobrý pro začátek. Nemohli jsme si přát lepší kombinaci karet. Tak snad vám to dalo vnitřní smysl. Možná byste mi mohli napsat do komentářů, jakou kartu jste si vybrali a jak to s váma rezonuje. Loučí se s vámi Rajneesh.
váš kartář. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.